bei solchen Vakanzen. Oder Gewitter, alles durch. Die aktuellen Marzahn und že v Českém rozhlase, které vysíláme dnes živě i v těch jenom ptáci, oni se rozhodli. Weitersdorfer und Schönefelden Brand gelöscht. Adlershof, die Dorpfeldstraße ist nach einem Unfall von Rüders und Kattenbergstraße in beiden Richtungen gesperrt. Tiergarten. Wegen einer Demonstration wird die Strecke des 17. Juni zwischen Brandenburg protože doteď zastávala tu funkci i můj vlastně jenom Hanka, moje vedoucí, že tak asi je ráda, že jí aspoň někdo pomůže. Práce, tak proto, to je jasné. No, jak vůbec vypadá taková každodenní péče a tady o všechny ty vaše chovance? Tak jako ošetřovatel především se staráte o to, aby byli všichni vlastně v pořádku, takže ta kontrola a potom, když se ráno přijde, tak se samozřejmě nachystá krmivo, kde se krmit, přitom ta kontrola probíhá a potom už, když je čas navíc, tak čištění, uklízení, vychystávání bydel a podobně. Říkáte kontrola, to znamená optická, jenom když jim dáváte to krmení nebo přiletí a vy si ho nějak pohlatíte, zjistíte, že je v pohodě. Můžete vůbec ladit chovance? Úplně ne, protože jak už Hanka zmiňovala, tak vlastně jako v těch moderních zoologických zahradách jde o bezkontaktní chov.